Milane, ty jsi otevřel skóre krásnou střelou z dálky, můžeš ten gol popsat? Tak vlastně předtím byl faul na Lukáše a jsem šel k Lukášovi, zeptal jsem se, jestli to kopne on nebo já. Lukáš řekl, ať to kopnu já, tak jsem se zeptal, co s tím mám dělat, on řekl, ať to prostě vystřelím, tak jsem to vystřelil a bylo z toho, co z toho bylo. No. Na přípravný zápas až nebývale krásný gol, dal si nějaký takový třeba i v lize? Vybavuje se ti to? V lize jsem dal zatím dva góly, ty góly byly obdobné, bylo to vlastně po odraženém balonu na vápni, ale takovýhle gól, co si pamatuju, jsem asi ještě nedal. Takže bylo vlastně jednou v 21. V kvalifikaci proti Andoře, tak tam jsem dal, dá se říct, podobnej, ale myslím si, že tady to bylo ještě hezčí. No. Ta radost po tom střelení gólu byla opravdu nefalšovaná a samotného tě to evidentně potěšilo. Tak my jsme se o tom bavili, že spousta, když padne takovýhle gólu, tak ten člověk ani neví, co má dělat, ať je to liga, nebo to je přátelák. A já mám rád Bolta, tak jsem udělal, co jsem udělal. A říkám, to byl gól, za který jsem moc rád a doufám, že nebyl poslední. Poslední přípravný zápas před odletem do Teplána, soustředění na Gran Canaria. Jak se ti hrálo v tom mrazivém počasí? Tak zima byla velká, že my jsme se domluvili před zápasem, že budeme hrát v teplákách, protože ta zima je fakt až nebývala obrovská, takže to nebylo nic příjemného, ale byl to vlastně náš poslední zápas na Umělce, což je dobře, teď už jdeme do tepla, takže díky bohu, že už to skončilo na té Umělce a že už bude snad jen teplejc. Jak ty se díváš za těmi odehranými zápasy zimní přípravy? Tak ty zápasy, že jsou to kombinované sestavy, na ty výsledky až tolik teď nezáleží. Tam myslím si, že jsme odehráli dobrý zápasy, i zápasy, kdy tam bylo ještě co zlepšit, ale je škoda, že si před zápasem řekneme, že udržíme nulu a vždycky dostaneme nějaký hloupý gol. Dneska prej po standardce, takže je to škoda, ale já si myslím, že v té lize to bude dobrý a že jsme to nastolili dobře. Tak do týmu, jak jsem zápas spokojený jsem, myslím, že parta je tady dobrá, i celkově to vystupování kluku vůči mě, myslím, že je velmi dobrý. A k těm gólům, tak zatím já jsem se taky ještě netrefil přáteláku, takže taky nejsem spokojený, ale myslím si, že i dneska už tam byly dobrý nějaké kombinace, něco tam bylo zajímavého, dali jsme dva krásné góly, takže myslím, že se to bude lepšit a že na jaře ty góly dávat budeme. Jako není to nejlepší. Musím říct, že dneska to bylo hrozně zmrzlý, bylo to tvrdý, bylo jako špatný terén, ale jako nic s tím neuděláme, takže těžko říct. Tím jsou to jenom přáteláky, takže nechci hodnotit prostě přáteláka, mistrák je úplně něco jiného. Takže zatím ta finální fáze není asi úplně nejlepší, jak bychom si představovali, ale to záleží na nás útočnících, takže myslím si, že máme ještě čas a že to vyladíme a že na jaru to bude dobrý. Vy jste to sami viděli, že to byl zápas jenom o soubojích a myslím, že jsme dali dva krásné góly a pro nás důležité, že se nikdo nezranil, protože v tomhle počasí nešlo až tak o fotbal, ale o to, aby se nikdo nezranil. Tak máme dva nový útočníky, tak já věřím, že až se sehrajou a prostě vědí, jakou roli budou mít, takže věřím, že budou dávat góly a že budou platný.